surpresa. Slyšte, slyšte, všemu lidu podanému, jakoši urozenému. Na zámek do Valtic zavítal královský rytířský turnaj trakem. V tomto turnaji uvidíte napínavá klání urozených rytířů. Dřevcové souboje, souboje muže proti muži, spoustu kaskaderských kousků a další nezvyklé podívané. Turnaj trakem můžete zhlédnout dnes o 14:00 v zámeckém parku vedle Mučírny. Vyhlášeno z rozkazu krále Jiřího, léta páně 2013.